Zády má Potalu. Michal Bulíš má velké zkušenosti ze sériemi proti Mladé Boleslavi z časů, kdy z Liberce pravidelně tenhle tým vyhrazovali a teď si připisuje asistenci. Michal Bulíš přesně poslal puk před branku a Jan Dufek, který byl právě součástí té výměny za Matyáše Kantera na začátku prosince, dává svůj první gól v plzeňském dresu, a to nejenom v play-off, ale vůbec po svém příchodu. A prosto krásná bylo vidět akce od Michala Bulíře. On viděl dopředu, že Dufek mu najíždí do toho prostoru. Podíval se krásně z otočky, dal mu to naprosto přesně. Boleslavský obránce nestačil žádnout do toho kotouče. A Dufek to řešil naprosto jednoduše, nadíž nepřemýšlel. Podíval se rychlou střelou mezi betony, krásně trefil tu.